Lesní cesta, ale vole, to je stoupání, že jsem to na prckovi nevěl na dvojku, vole. Jsem se musel podřadit na jedničku, vole. A tam jako, tam to 100% nebude vyhrnutý a tam bychom prostě zůstali, vole. Tady ani hovno, tady to je holý. Jak všechno co udělat. Ale teďko možná. Ty pičo. Jo, tady troška mě to sklouzlo. Troška jsem hleděl volant. Krávo, ať se tam rozrazil nějaký balík velký, vole. Hele, tady možná jo, vole. Ty pičo, taková serka, jo, ty vole. To jsem docela zandal dobře, ty vole. Ou, do piče. Ty pičo, takový dveře. Takový dveře, kámo, po celý zatáčce dveře. Ty vole, a dveře znova. Ty vole. Vracák. Jo. Ty krávo. Ty pičo, tak teď tě to poslalo do toho, do závěje. Ale jsou tady do piče. No. Kámo, já se napoural, vole. Počkej, já zkusím dát jedničku, zkusím to provalit. To jedi do prdele! Ty pičo! Jeď, kamo! Pojď, golfe! Jedem dál, vole! To je troška zavonila spojka, no, ale tak co se dá dělat? Ty vole, to je smrad, ty vole! Ty krávo! Ale tak tvoje, tak tam to bylo docela dobrý, vole. Tvoje, ty chceš, že tam tudy, jo, co kudy jsem říkal, jo? Já už bych nejel, protože do kopce je teda hovno, tam mě to nepojede. Doprava, no tak to, počkej, tak to já se kompletu, protože do doprava jsem myslel taky, že pojedem. No uvidíme. Nastala situace, vole, kdy jsem prostě točil a ono to nikam nejelo, vole. Ty píčo. Ty píčo, to je nějaký hrbolatý, ty vole.
jsou bláznoviny. Auto. Já jsem nestih, vole. Já jsem tam musel řadit, vole, na dvojku. To jsem nestíhal, jo. Hele lidi, kdyby se to náhodou utlo, znamená, že mi došla baterka anebo paměť, jo, takže sorry. To je dost, vole, na píču. Tady to je dost na píču. Strašně uzoučký. Tady to teda asi nebudeme radši kravit. Hej, to je ten kopec, co jsem říkal, tuším, vole. To je ten kopec, to je ta obora, osada, vole, něco takovýho. Mám pocit, že to je ono, protože ikon tady budou takový vracáčky. Počkat, já vám hned řeknu, jestli to je ono, vole. Je sice jako jemňoučkej, ale dobrý. Tak, tady mě to. Mě to nejede bokem. Gracias.